třeba taková klasická sebovská plocha, tohle je novinka od Seby, už jsme o ní dneska chvilku mluvili, zmiňovali jsme, že je to super a doufám, že i tahle hudba to potvrzuje. Tak jsme nazvem In Your Arms Again, vyšla na Commercial Suicide a pro mě má takový úplně oldschoolový, nebo pro mě oldschoolový. Tehdy jsem začínal, ty tracky, které jsem tehdy začínal poslouchat, zněly takhle a je to podle mě úplně super. No a když už jsme u toho Commercial Suicide, tak jsme si vlastně hráli track z Concordon EPčka, který má například název 1999. Ten zvuk je teda týhle z té mileniální éry strašně blízko a já jsem hrozně rád, že Matt se jako hecnul, protože to byl úplně skvělý návrat vlastně do těch autentických zvuků, kvůli kterým jsem se zamiloval. Tady. No a co na takovýhle návrat do tohohle zvuku říká náš dnešní host Tomáši, tyhle ahoj. Věci z něj, ahoj, díky, že jsi dorazil. Jsem tady rád. Teďka letos mi přijde, že to je ještě mnohem silnější, než kdy bylo, ten takovýhle jako zvukový návrat, docela to, já nevím, Anterior Motive hodně začali jet takovýhle jako oldschoolový zvuk, věřím, že těch men bude ještě víc a Martin by nám tady mohl vyjmenovat jako dlouhý list, ale co na to říkáš, na tady ten jako zvukový návrat do té doby? Tak jako třeba ty Concordown, to mně přijde hrozně polámaný, temný, jako na můj vkus. Jako já, mně se líbí ten oldschoolový zvuk, ale třeba se mi líbí Fracture. Jako, je to takový, víc to dejchá, je to takový urban, jako mi to přijde, ale tohle není můj šálek. Jasně. Je teda pravda, že ty Concordy jsou hodně, já jsem teďka poslouchal zpětně fakt to starý, to je úplně jedno z prvotních Disturbance album. Který vyšlo přesně na tom kolem toho roku 99 a tam oni to takhle měli, že to je prostě brutální vlastně flow té energie, která vlastně přesně jak říká, že to nemá, nemělo to ten prostor dýchat, protože oni to prostě si konstantně pod tlakem. Já si teda pamatuju matně nějak nástup Concordown, to byla nějaká taková silná hitovka, jakoby až to skoro komerční. No, oni byli Morning Light a to bylo ale hodně rozlávaný. Já jsem tuhle hrál teďka vlastně minulý víkend na Povaleči a je fakt, že to ty lidi moc nedávali, že to je přesně amenovka, že je to, ale ta furt má ty možnosti, jakože se to nadechne, ale oni měli přitom jinak tu sypačku, že to opravdu seš pod tlakem a vlastně je to raveový track, což vlastně i tady na tom jako předvedli na tom EPčku. No hele Tomáši, ty jsi, my jsme, jako opět opakuju, jsme fakt rádi, že tady seš a já jsem dneska sdílel na u nás na Facebooku vlastně takovou jako zprávu, jenom takový jako úvod z našeho profilu rádiovýho, kde máme napsáno, že si tenhle pořad zakládal ty s Martinou Zahradničkovou a je to 20 let, takže jsem rád, jako, že to vyšlo vlastně takhle jako pěkně a my tady hrajeme vždycky takovýhle jako mix prostě všeho možného od Liquid Funku po ty deepový věci, prostě je to takový ten mix toho, co vychází. Co vycházelo tehdy? Jako, jaký to byly věci? Jak jsi to jako, kde jsi ty věci scháněl, kde jsi k tomu chodil? Jaký byl ten postup? No, to jsem zrovna chtěl říct, že takhle rozlámaný věci, já jsem na tom vlastně začínal. Já jsem můj první set pro Rádio 1, to hrál tenkrát jsem to nahrál na kazetu, hrál to Standa Zima s Jirkou Šteflem v nějakém svém pořadu a byl to samý Source Direct, Fotek, prostě a takový ty starý metalheads a to bylo takhle rozlámaný. Jako. Ale jestli se ptáš na tu dobu, kdy začínal pořád Shadowbox, tak to už si tak to nepamatuju. To bylo nějak jako taky nějak přelom tisíciletí. No, no, no. A to už nebylo tak takhle rozlámaný. No. A ty jsi vlastně, protože vím, že Štěpán to občas vyměl, protože on si jezdil pro desky do Německa. Jakože Štěpán, jakože Akira. No. Ty jsi teda dělal to samý, jakože aby si třeba mohl tady hrát ty věci, které se ti jako líbily. Já měl tady kousek odteď v Kolínský ulici na Vinohradech, jsem měl krámek. A tam jsem vozil desky a většinou jsem je vozil, teda nechával jsem si je vozit z Německa, ale jakoby někde daleko až u holandských hranic to bylo a osobně jsem si pro ně jezdil do Black Marketu do Vídně, jako tam jsem měl jako účet, že jo, a vozil jsem každých, já nevím, 14 dní desky. A bylo to tak, že ty jsi tam jakoby přijel a tam teprve si viděl, co vyšlo? Ne, už jste měli nějak posílali. Ne, posílali. Měli jako business vztahy, no. Že oni mi faxovali mi tenkrát. Faxovali, to mě zajímalo právě. A já prostě jel, viď, různě časopisy jsem scháněl a tak, abych věděl, co prostě mám objednávat a tak dále, že to nešlo poslechnout nikde. No, takže takhle takže to si třeba, já nevím, K-Mac byl, že už v daný době, nebo prostě tyhle ty média, jako typu vložně anglický časopisy nebo pirátský stanice, nevím, jestli ses, jak ses třeba právě, jak si mohl sledovat ty novinky, protože přesně pokud jako dobrý dostaneš katalog, ale vlastně nevíš stejně, jestli, že to bude bavit, že jo? No,
Tak nevím, nějak jako... Tohle chci. Tak jako sledoval jsem ty časáky, prostě ty drum and bassový DJ, hlavně ty prostě jejich playlisty, kde prostě co hráli na nějaký party, tam byl seznam, tak jsem z toho něco vybíral, potom jak byli už tenkrát se prostě zveřejňovali top teny, že jo, tak podle toho. A plus jako ty seznamy, co mi posílali z těch obchodů, tam byl jakoby krátký nějaký popisek jako k tý skladbě, no, takže klasická PR vomáčka. No jasně, no, ale věděl si některý producenti, že prostě jo, ty ať vezmu třeba 5 desek, tak půjdou, jako, a některý třeba 20, jako, já vím, že jsem tam neměl jenom drum and bass a měl jsem tam prostě housey, hip-hopy a vím, že jsem tenkrát vyšlo první album Daft Punk, Homework. Jo, to bylo prostě skvělý, jsem prodal strašně moc, jako, úplně, to bylo, to byl hit. jako, vyrazilo mi to dech úplně. No dobrý, a ty desky z té doby ještě máš nějaký? Třeba zbylo tě něco, nebo to no, s těma udělal? Mám, no. Máš? Mám. A prodáváš nějaký desky, nebo jsi je nechal všechny jako z té doby? Před pár lety jsem něco rozprodával a ještě by to zasloužilo, no, jakoby trošku nějakých se zbavit, ale to prostě chce si sednout, na seznam, že jo, nafotit, nebo ukázky no, někam. Mám je prostě doma, mám je doma ve skříni. A kolik máš desek třeba? Rámce, tisíce, desetitisíce, tisíc třeba, no. Okay. Ale tak předpokládám, že asi budou desky, který jako nikdy neopustí tvůj archív. No, a taky jsou tam desky, které nikdy nepoložím na gramofon. Ale to máme docela jako stejnou obsesi, koukám. No super, hele, my jsme si tady pod náma pustili zrovna další Concord Dawn a ty si myslím, že by tě mohla bavit o něco víc. Je to tak deska, která se jmenuje 1999, takový jako příznačnej, fakt jsem rád, že to takhle vyšlo pěkně, jako vyšla nám tady ta věc. Novinka na Commercial Suicide, Concord Dawn. A já jenom připomenu, že Concord Dawn mají totiž taky 20 let výročí, kdybyste to nevěděli. Takže teda na vodbě old school. No jo, takový návrat do toho tamního zvuku, nebo tehdejšího zvuku. Alterior Motive, Quadrant a Iris. Strašně dobrý. Vypekla mě, slušně, to mixu. Takže já myslím, že Iris ti vypekla. Se omlouvám, ne, to ne. Před malou chvilkou taky Submarine, to byla taková ukázka novějšího soundu z našeho nejoblíbenějšího labelu 1985 Music. Přesně tak. Co tebe, Tomáši, baví 1985 Music? Baví. Jo, super. Vůbec Alex patří mezi pár zbylejch men, který ještě sledují. Ok. To zní jak člověče, to je docela divný, že říkáš zbylejch men. co třeba je teď, jakoby za jména, který sleduješ, tak jestli to je Alex, a což jako chápu a no, rozumím no, tomu. No, takový prostě ty klasiky D-Bridge, Caliber, Skeptical, Breakage. Já jsem chtěl říct, že ty jsi měl slabost docela toho Kalibra, ty jsi vlastně k němu tak jako zmigroval, že jo, že to je to, co tě vlastně bavilo. To mě hodně bavilo, no. A teď on už teďka moc nedělá ty drum and bass. Moc ne, no. Ale nějak to ustalo, ale vždycky pak vydá nějaký album, kde je třeba přeženu 40 tracků, prostě rozdělí to do nějakých jako dvou částí, je toho jako hodně a je to vždycky super. Pořád zábavný. Ty sypačky už ti moc jako nějak jako... Jako jo, když jsem, já tuhle jsem byl, nebo no je to asi 2 roky nebo 3 roky, když šel Optical to svoje turné. Jo, 20 years. Hrál v Crossu a to bylo to tak vlastně, super. To bylo jako na Wormhoolu. No, to jsem to tam byl. To byl Wormhoolu. No jasně. No tak pokolna. A to bylo fakt super a právě protože on to měl k tomu tour a bylo to skvělý. On tam hrál ty starý metalhead, no, přesně z těch půlky 90. a podobně. Hele Tomáši, a co bylo to tehdy? Teďka to jsou tyhle jména, jsou ty jména stejný. Alex Obvěslin, to není on zrovna, tehdy jako neexistoval, ale co byly ty jsi to zmiňoval, že se jako některý jména v tom seznamu, že jsi šel automaticky, co to bylo? Třeba 20 let zpátky, co? No tak, Edrash Optical, Matrix, prostě Kemal a Rob Data, takový ten prostě sound jasně. toho neurofunku, tenkrát toho začátky neurofunku, to mě hodně bavilo. Nebo Falcon, že byl výborný, toho si... Ten Holanděn. No, proto mám strašnou slabost do dneška, hrozně mě mrzí, že pak jako se zdejkou, protože on měl takový house techno jako na čichlý tracky, že, což to bylo fakt jako funky, bylo to opravdu funky. Jako no. A říkal jsi, že jsi objevoval ty věci skrze nějaký, že ti posílali ten fax, takže mi přijde jako super. Byly to i sety, jako dostávali se sem nějaký jako sety ty hry?
DJský? Jako oficiálně se občas dostalo na trh nějaký CDčko, jako namixovaný, ale nevím, jako asi s začátkem internetu začaly být nějaký sety, ale to si takhle nevybavuju. Je teda pravda, že já si pamatuju, že já jsem kupoval právě CDčka, vystřela Groove Rider, že jo, když udělal nějakou mixovaný CDčko, anebo když jsme se bavili Timecode, že jo, pro Moving Shadow, což bylo Roleplay for Pena, jako no. No takhle, když to oficiálně vyšlo, tak to bylo normálně v prodeji, no, ale vzpomínám si, že takový ty debaty těch junglistů v Puntu vždycky to bylo o tom, že oni věděli, ty tracky znali ze show Fabia a Groove Ridera z BBC, že jo. A jak se vlastně, vidíš to, protože ono, jak se vlastně lidi dostali k BBC, protože internet moc nebyl, bylo by vytáčený připojení, což byla hrůza, hlavně to no, ještě ale, tehdy ani nebylo ale, reální. Ale když jsi fanoušek, tak to dáš, jo, i na vytáčené. Tak jsi vytočil prostě a jelo. No. No vidíš to, ty jsi zmínil vlastně Punto, celkem takový dost legendární prostor v rámci tady pražský jako drum and bassový scény, kde jste se vlastně scházeli s celkem takovou železnou pravidelností, což byla taková vlastně jako lidi v daný době jako dneska patří vlastně mezi zásadní lidi jako vlastně drum and bassový scény. No to byl čtvrtky večer, že jo, každý čtvrtek večer tam byl drum and bass, prostě bylo striktně daný. A scházelo se tam těch pár lidí, kteří to tenkrát znali a zajímalo je to a bavilo je to. Tak to byl vlastně ty, Ellen třeba, Brooklyn, že jo, alias tehdy Juanita Juarez, ještě vlastně to se ani možná později, říká. Ne, to je novější. To je výrazně později. Touchwood. Touchwood samozřejmě, no. A pak bylo 7 vlků ještě taky, jestli si vzpomínal. 7 vlků, to bylo, ale tam jsem moc nechal, tam jsem byl snad jednou nebo dvakrát, tam jsem moc nehrál. Tačů tam hrával. Vakata vlastně taky, no. A Vakata, no, pravda. Já tady nepovídám. Tady blblážem se. Hele, Tomáši, a poslechneš si třeba nějaký set jako teďka? Protože tehdy to asi očividně bylo jako zdroj té hudby, že si třeba poslechne nějaký set a člověk si z toho jako vytáhl, co ho bavilo. Dneska to dělají lidi taky, ale to množství je tak velký. Pustí si nějaký set, třeba jako Boiler Room nebo něco takového? Jo, dneska? Občas jo, no. Jo. Občas si dávám, no. Jo. Ale jako je to pro tebe zdroj inspirace, nebo je to spíš jako jenom jako hudba na pozadí a řekneš si jako tohle atmosféra, kterou chci teďka poslouchat? Tak jako když třeba někam jedu, jako mám hodinu čas, dám si prostě nějaký set někoho oblíbeného, nevím jestli jako inspirace, já už moc nehrávám, tak jako prostě zajímá mě to, zajímá mě prostě, když Kalibr vydá set, tak mě to zajímá, jestli ho pustím, jako. Tak to moc není, no. No, není. No, no právě, že Rujek zmínil Boiler Room, tam vlastně v rámci těch drum and bassových DJ z toho až tolik není. No a právě, že to, co už tam někdy občas je, tak je jako zábavný, třeba jako Jungle teďka je zase v kurzu v nějaký jako formě, prostě dneska jsme si hráli toho Kidliba, šefieldskýho producenta, který mě jako hodně baví právě i v jako setech, tak je to zajímalo vlastně, jenom jestli ono se to těžko, že ten drum and bass teďka kam se dostal, je to jako bizarní, jako business obrovský. Dokázal jsi to někde jako představit, nebo napadlo tě, že to někde takhle vůbec bude? A to byl takový underground, že to vůbec v nejšílenějších představách mi to vůbec nepřišlo na mysl. Je to taky daleko, veď, vlastně všechno takový, jako lidi jsou daleko, všechny ta, i když toho je hrozně moc, tak člověk se na to nedokáže pořádně soustředit, vybrat to, co je dobrý. Ale tak zase a to, co ty říkáš, tak potvrzuje, že dobrý věci furt vycházejí, že to není jako... Jo, jako musíš hledat, ale jako vycházejí, no. No třeba co hrajeme tady, že jo, samozřejmě, my tady nehrajeme špatný věci. Jasný. No máš třeba nějaký rituál, že si já nevím, jednou za týden, jednou za 14 dní sedneš a podíváš se, co vyšlo jako novýho, nebo spíš jenom tak jako nárazově? Jako rituál, že s nějakou železnou pravidelností, no. Ne, ale... Já jsem zjistil třeba, že mě to pomáhá jako hrozně. Jo, jako že vypneš a... No ne, že opravdu, že spíš jako mám ten rituál, že jednou za 14 dní se podívám, co vyšlo novýho, protože vím, že jinak pak jak ztratíš jako tu konektivitu s tím, co, jako s tím, co vychází, tak najednou pak jako na to úplně zapomeneš a 2 měsíce nevíš. No taky, jako jasně, když mám pocit, že už fakt jako dlouho jsem neslyšel nic novýho, tak si zapnu Beatport jako a jedu si, první si udělám Top 100, že jo, a jedu. No ale najdeš jeden nebo dva tracky, jo, který se dají rád.
No jasně, no, tak tohle máme jednodušší tady jako v rádiu, že ty věci, ne že musíš, ale že vlastně opravdu, jak říká Martin, dva týdny tam je ten, jako ta pravidelnost, že si to prostě poslechneš, vybereš si věci, i který bys třeba normálně přijdu nějaký proma nebo tak, tak si to jako poslechneš. Chodili ti tehdy nějaký jako desky jako promo třeba, posílal ti někdo? Jo, jako chvílema jo, nebo jako jeden čas, já nevím, třeba rok, dva, z některých labelů jako chodili, no. Jako do rádia, že jsem to navlíknul na to, že prostě rádio pořád drum and bassové a chodili, no. To jsem taky zkoušel. Já bych možná to navázal, protože ty jsi vlastně taky díky tomu, že jsi vlastně založil Shadowbox jako pořad tady rádiovej, tak v návaznosti na to pak se vlastně odehrávaly i party, že Shadowbox, že byl slavný Edraž prostě v Praze a pak byl i vlastně, že jo, Kemal, co si pamatuju, v Abatonu a pak byl v Ostravě druhý den a podobně. Jak na to třeba vzpomínáš jako zpětně na tyhle mejdany? To bylo super, jako zrovna tyhle dvě party, ty byly takový jako dvojparty, to bylo s klukama z dvojky, trojky se to dělalo na půl, že jeden večer v Praze, druhý den v Ostravě a to bylo báječný, ale úplně nejvíc já, největší zážitek mám z toho, z té první Shadowbox party, která byla z Usual Suspects. To bylo, a to bylo Manesu, ne? To bylo, ne, v Manesu ne, to bylo... To bylo Science vlastně. To bylo ten, takový, jakoby tenkrát, to bylo vlastně otevření toho klubu a byl to prostě do poslední minuty, bylo to napínavý, jestli to vůbec jakoby proběhne se zvukem a se vším možným a pak to bylo fakt jakoby super set, oni zahráli, mám to do dneška nahraný a do dneška to šlape prostě, je to fakt super. Je fakt, že já jsem taky se mi povedlo sehnat tyhle ty starý sety, protože přesně ty stopy furt ještě existují a je to fakt, i zpětně, když si to poslechneš, tak to funguje fantasticky. Jako. Já právě vím, že ten Kemalův set z Abatonu, ten poslouchám čas od času, jestli to připomnu, že jsou tam furt do dneška dubplaty, které nikdy nevyšly. A to mě vlastně přivádí ještě na to, že jak jsme se, jak Ruda vlastně zmínil, ty promar ještě chodí od labelu, že díky těmhle s těm akcím, já třeba vím, že Ivana AM Cyber jako dostala občas nějaký dubplate, což teda byl velký svátek, že? Dostali se ti teda taky jako nějaký takový... Dubplaty ne, jedině od Ivany, že jsem jí nějaký jakoby na chvíli vzal. Že vím, že ona od TV-ho třeba. Ale on, no jasně, od TV-ho, ale ona, oni ty dubplaty, prostě to bylo na pár přehrání a pak to už to mělo takový šum a tak to praskalo, že se to nedalo. Jo. No to bylo asi těch 10krát to zahrál a pak už to mohl vyhodit. Jako, no. Hele, já koukám teďka jenom na adresu Spilky, to bylo u průhnu 13, takže Holešovice už tehdy frčeli. Ne, to je co jiného? Je to ono? Je to jako, mě vlastně přišlo zajímavé, jak jste se tehdy jako domluval na tom mejdanu. Jakože, když jste dělali promo, tak to znamenalo, dneska vždycky každý, kdo se dělá v akci, tak jde na Facebooku, založí si event, to je taková klasika, pak ani plakáty už nikdo netiskne pomalu, protože proč, že jo, lidi se zvou přes internet. Jak to probíhalo tehdy a jak jste se komunikovali s těma DJema, protože nevím, jestli byly nějaký agentury. Byly agentury a já jsem měl agenty, nebo agentky, který se starali o moje hraní a to byly právě Martina Zahradničková, která vlastně vymyslela tady ten pořád a Alena Drahotová. Mm-hmm. To byla takový duo agente, který nám scháněli se vanou hraní a oni dělali i právě produkci těch mejdanů, takže samozřejmě plakáty, to se muselo jako naplánovat, spočítat, jestli se vyplatí plakáty, anebo budou stačit letáčky a tak, ale prostě takhle to fungovalo, jako výlep do klubu, letáky a na rádiích prostě se o tom muselo mluvit a to tenkrát už jako byl internet, takže jsme měli vlastně ten web náš, tak tam se to hodně propagovalo. Jasně. A ten web vzniknul jako vlastně doplněk toho pořadu, ne? To jako, že jste chtěli informovat o těch... Já už ani nevím, co bylo první. My to máme v historii uvedený, že nejdřív byl rádiový pořad a pak byly internetové stránky. No. Máma říkala, že... že to bylo takhle. To táta založil takhle. No a tak to je docela fakt zajímavý, no. A tehdy jste kontaktovali vás nějak třeba posluchači, nebo nějak chodili za tebou, že to jako je super a rozrůstalo se to asi nějak, jo, ne? Jo, nebo... tak já jsem furt jezdil, já jsem každý víkend hrál dvakrát, třikrát prostě, takže jsem měl jako kontakt s těma lidma, s těma fanouškama, takže jo, hodně velký hlas byl, no. A ten obchod fungoval jak dlouho s těma deskama? Bylo to jako, bylo to jedno s druhým? Jakože měl si pocit, že takhle to má být dohromady a že prostě to fungovalo? Teďka nerozumím otázku. Jak dlouho fungoval ten obchod, to byla první, a potom jako druhá byla, jestli ten obchod byl jako před nebo po, protože to nevím. Ten byl před Shadowboxem. Jasně, takže... To bylo úplně vlastně, to jsem ještě jako nehrál nějak oficiálně jako DJ, to jsem si vlastně koupil grance a chtěl jsem nějak být aktivní a začal jsem
prodávat desky a to tady byl obchod s tričkama, to tenkrát bylo. Tam prodával Tráva, DJ Tráva a on mi právě nabídnul, že bych se tam mohl dát stojan s deskama a že tam můžu prodávat desku, takže jsme tam vlastně byli spolu a on prodával trička, já desky a pak se to nějak propojilo a ten obchod fungoval, já nevím, třeba 3 roky nebo tak jak, nebylo to dlouho. A bylo to ještě před Shadow Boxem? Jako, jo, to bylo před Shadow Boxem. To bylo začátek, já nevím, 96. nebo tak nějak. Okay. Jako. Ta otázka byla totiž postavená, jestli to jako by bylo nějak spojený, jestli si nějak jako komunikoval dohromady a jestli to bylo nějak spojený. A jak se stal na ty agentury, tak jo, holky, Martina s Alenou právě kontaktovali ty agentury na základě, my s Ivanou prostě jsme s nima s holkama komunikovali, co by měli přivést a co se nám líbí, co, na co by přišli lidi a tak dále a oni to vlastně zařizovali. No. Takže ty jsi měl takovýhle vyslance. Měl jsem takovýhle tým. Měl jsem to zařízený tady. Posílali fax. Agentky posílaj fax, zajišťují, co se tím má dovíst, to je krásný. To je fakt zábavný. Mě teďka vlastně mrzí, že jsme přes, nebo ne, vlastně nemrzí, ale přes tu jste zajímavé informace, které se tady dozvídáme, jsme zapovídali asi 3 věci, které hrály pod náma. My se je možná pustíme příště, myslím, že to bude v pohodě, máme tam ještě další kopu skvělých věcí. Možná bychom se mohli teďka jednu věc třeba pustit, abychom se chvilku odpočinuli, dáme si Dub Physicse novýho, takovou zábavnou, ukecanou věc. A ještě chvilku si pokecáme i po 7. hodině. Posloucháte Shadowbox s Kugim na Rádiu 1. Máme ještě pár minut, co si s tebou můžeme povídat, tak já budu mít takovou otázku, která je přímo vázaná k tomuhle pořadu. Rádio 1 v tehdy, jako, co to bylo za instituci? Poslouchali jste ho normálně na frekvenci? Jako bylo to něco, co jsi spustil třeba každý den? Jo, Rádio 1 bylo jediný rádio, který se dalo poslouchat a bylo teda jenom pražský a Shadowbox tenkrát vlastně probíhal tak, úplně v těch začátcích probíhal tak, že já jsem vlastně připravil pár tracků na minidisk tenkrát, nebo na víc minidisků a měli jsme dohodu s různýma rádiama po Čechách a na Moravě, že jsme prostě jakoby jsem rozesílal ty minidisky s nějakým popiskem, já nevím, 2-3 věty ke každému tracku a oni to v rámci nějakých těch programů taneční hudby, tam ty moderátoři prostě tam občas mrskali tyhle ty tracky a na tajňáka, říkali, jako. Že to ne, jakoby to ne, jako říkali, že jsem to poslal já, že jsou ze Shadowboxu a tak dále, takže takhle se to rozšiřovalo tenkrát. Takže vlastně jako to, co bylo na jiných rádích v rámci, řekněme, nějaký alternativnější jako hudby taneční, tak tam lidi mohli slyšet vlastně to, co si připravil. Jo, ano, přesně. A tady na Rádiu 1 vlastně to dělala Klára Nemravová. Ta vlastně v rámci nějakého svého bloku měla Shadowboxy blok a tam pouštěla ty taky. No. A pak teda byl pořád vlastně. Pak byl pořád, no. Já si teda do dneška pamatuju na to, když jsem přesně poslouchal Rádio 1 a bylo teda, ta skladba té hudby byla jiná než je dnes rozhodně, protože ty pořady narostly od té doby, ale pamatuju si, že to bylo, mělo to takovou docela konzistentní kvalitu, bylo to přesně jediný rádio, který jsem poslouchal a dokonce si pamatuju, jak jsem si občas měl papír a prostě jsem si psal ty producenty nebo ty kapely no, a jména, protože prostě to bylo strašně hodně skvělých věcí se vlastně v té době někdy v té druhé půlce 90. objevovalo, třeba Om Square, že, nebo Ecstasy v San Teresa, jako to si pamatuju do dneška, jako, že jsem si to prostě psal, byl jsem z toho tady úplně odvařený. Vlastně dneska s humorem si na to člověk vzpomene, že jo, ale tehdy vlastně nebylo nic moc jiného, jako bylo to úplně boží. Prostě zdroj, hlavní tak, zdroj no. Jako hudby. Tak to je super. Doufám, že to je i tak dneska, nebo minimálně v nějaký formě aspoň. Jakože já třeba mám hodně rád ty seance mají klika před náma, vyhrajou věci, které znám ty jména, ale nesleduje úplně aktuálně. Mě vždycky jako něco ukážou, nebo i když sem jenom přijdu před vysíláním a slyším nějaký ty tracky, tak si to pak napíšu. Tak to věřím, že to takhle funguje i dneska, tak to je super, že takovýhle rádio. A pak přesně byla ještě druhá forma osvěty, vystřelat ty webovky, protože to už dneska lidi neznají, dneska ten díky těm sociálním sítím tohle to zmizelo, že řekněme, kdy byla skutečně nějaká dedikovaná stránka něčemu a že to mělo kurátory anebo vůbec moderátory a že se ty lidi snažili představovat těm lidem zajímavé věci, protože dneska samozřejmě, myslím si, že dneska by to bylo o to víc zajímavější tím, že je taková přehršel informací a vůbec všeho možného, že by to bylo fajn, kdyby se to trošku mohlo vrátit by to bylo do tohle kurátorství. Jo, no. Přesně tak a to, tak to bejvalo a vlastně to zmizelo a je to někdy škoda.
mi to tak přijde, no. A Tomáši, ten web, tak ještě mi řekni, jak dlouho jste to třeba dělali, jako v té době, nebo jak to jako vzniklo, kde jsi sehnal lidi, kteří ti udělali web, protože dneska to je internet, napíšeš, dobrý den, potřebuji web a máš web. A jak to, no, to jak se přihlásil fanoušek, že jo. Opravdu. Přihlásil, udělal ten skvělý design první, že jo, i druhý, třetí, jako. A je to ten, který ho furt známe, jo. Honza Frýba. No. Frýba, jasně. A tak nějak jako každej přines trochu a byl web, no. Já se ptám vlastně, protože weby dělám teď jako pro práci já a vlastně mi to zajímá, že si říkám, že by možná bylo fajn, kdybychom ho kontaktovali, jestli by nechtěl udělat nějaký update, takže by to mohlo být docela zajímavý. Co nám dneska zahraješ? Protože já na to jako hodně čekám. Vím, že jsi schystal, že jsi dneska nevzal desky, ale že dáš jako set. No, mám takový jako současnější. Já právě, když mě někdo zve na hraní, tak hraju vlastně jenom z desek furt, jo. Lidi jako nostalgicky si chtějí slyšet ty old school, ale já dneska mám flešku, no. Mám jako takový letní písničky, jsem si říkal, svítí sluníčko. Že. A já se přiznám, já na té flešce nosím i ty staré věci. No to jo, tak já taky, no. Ale já prostě nevím, dal jsem si prostě flešku. No, super. Takže tak jako vyvážíš tady ty naše deep party, co jsme hráli teď. Jo, bude to veselější, no. Takže k bazénu, vyloženě bazénovky. Tak nějak. Takže kdo se zapomněl, prosím vás, na pláži, já nebo u bazénu, tak teď to budete mít akorát. Mě vlastně teďka mrzí, že už je tolik hodin, protože zároveň se těším na tvůj set, ale zároveň bych si s tebou ještě tady povídal, nebo bychom si povídali určitě i další hodinu. My tady dohráme novinky, máme tam tuším ještě jednu, pokud se nepletu, pod náma hraje novinka z, ale to už je taková letní věc, Symmetry, což mi přijde jako hodně vtipný, přesmyčka, Symmetry. Na Breakově labelu vyšla takováhle kompilace, tohle jsou Total Science a FD Three-Way track, myslím. Moc pěkná věc a to už je taková letní záležitost, že tam s námi jednu a pak si dáme tvůj set. Je to v pohodě? Tak se těším. No, my se těšíme, no, taky. Jo, takže ještě jednou opakuju znova, díky, že jsi dorazil. Doufám, že to není naposled. Tak zase za 7 let. Za 10, teď to kulatý. Tak já to vydržím teda ještě 7 let. A posluchačům vzkážeme pouze, že tracklist najdou na stránkách Rádia 1, byť jsme ho teda hodně prokecali dneska, tak na to odpusťte a my se těšíme na Kugiho Guest Mix. Posloucháte Shadowbox na Rádiu 1.